Máte jen fotku budovy z terénu a potřebujete rychle zjistit, kolik barvy nebo omítky koupit? V aplikaci Výměry.cz to zvládnete během chvilky a bez instalace. Začneme importem obrázku. Pokud je fotka na výšku, v menu Pohled je jedním kliknutím otočíme. Klíčem k přesnosti je kalibrace. Najdu si známý rozměr. Tady vím, že šířka okna je 800 mm. Vyberu si tedy nástroj kalibrace. Označím šířku okna a zadám 800. Hned si to pro jistotu ověřím. Odpovídá to těm 80 cm. Teď si nástrojem pro výběr polygonální plochy obkreslím celou plochu fasády. To je naše hrubá plocha stěny. V tabulce vlevo dole ji hned vidím jako novou položku. A taky si hned pro přehlednost pojmenuji. Dále potřebuji odečíst okna. Máme tu jedno trojúhelníkové v podkroví, jedno klasické obdélníkové a pak 4 stejná okna v patrech. Změřím jen jedno z nich. Okna, která budu odečítat, si pro přehlednost přebarvím a samozřejmě také pojmenuji v tabulce. A teď to nejdůležitější. Výpočet čisté plochy. Na to samozřejmě nemusím hledat kalkulačku. V tabulce si pouze sestavím vzorec. Jednoduše kliknu na plochu fasády a odečtu od ní jednotlivá okna. U těch stejných stačí dopsat x4. V tabulce hned vidím čistou plochu fasády. Kolik ale potřebujeme barvy? Přidám ke vzorci parametr spotřeby, kterým plochu vynásobím. To provedu jednoduše výběrem z menu, které mi upraví vzorec a zároveň přidá novou položku do tabulky, kterou si pojmenuji. Nastavím jednotku na kilogramy na metr čtvereční a zadám spotřebu 0,35. Všimněte si, že se v hlavní položce jednotka automaticky změnila na kilogramy. Výslednou položku udávající celkové množství nátěru si ještě pro přehlednost pojmenuji. Abychom měli rozpočet kompletní, zapnu režim ocenění a zadám cenu za kilogram materiálu. Okamžitě vidím celkové náklady. A máme hotovo. Celý výkaz teď vyexportuji do PDF a hned mám podklad pro objednávku nebo pro zákazníka. Výměry.cz běží v prohlížeči a vaše soubory se nenahrávají na cloud. Vše tedy běží lokálně. Vyzkoušejte si to sami na Výměry.cz. Díky za sledování.